Rád bych si s váma připravil moji velice oblíbenou specialitu, a sice smažené květy černého bezu. Já už tady mám v rendlíku rozehřátý rostlinný olej, potom tady mám těstíčko na smažení a samozřejmě i květy toho černého bezu. Namočím ten květ do toho těstíčka a v každém případě je potřeba ho nechat řádně okapat a ponoříme do toho rozpáleného oleje. Výhoda toho bezu je, že má tady tu stopku, za kterou můžeme držet. Usmažíme do zlatova, můžeme ho za pomoci pinzety také trochu potopit. Takto osmažený květ přendám na kuchyňskou papírovou utěrku a smažím dál. Ještě jednou nechám okapat a vložím do toho oleje. Tady to velice tradiční staročeské jídlo se jmenuje kosmatice podle své rozcuchanosti. A jak vlastně tu bezínku podáváme? Samozřejmě hned po tom usmažení, tak dlouho, jak dlouho je ještě křupavá, ty květy okamžitě konzumujeme. Existuje varianta na slano i na sladko. Obě dvě jsou, řekl bych, stejně dobré. Na servírování té slané varianty ten květ nejdříve trochu osolíme. A já tady mám připravenou omáčku z pečených paprik a brambor. Jednoduše nanesu to omáčku, kde ještě přidám pár tady těch lístků tymiánu. A podobně připravím i ten květ na sladko, kdy tady mám připraven skořicový moučkový cukr. Ten květ takhle zasněžím, potom ho dozdobím rozmíchaným tvarohem s cukrem. Tady zase použiji mátu. Máme kostmatici na sladko. Tak já vám děkuji za pozornost. Doufám, že aspoň jednu tady z těch dvou variant vyzkoušíte a že si kostmatici zamolujete stejně jako já. Dobrou chuť.